Na Prachaticku se opravuje 8 mostů najednou. Největší komplikace způsobila uzavírka v Blažejovicích. V Táboře dokončili protipovodňovou zeď v Lužnické ulici. Obyvatele by měla ochránit i před stoletou vodou. K smrti vyhladovilého kocoura našli lidé v Mutinicích na Strakonicku. Dobrý den u zpráv Jihočeské televize. Na Prachaticku se opravuje hned 8 mostů najednou. Řidičům komplikuje cestu především úplná uzavírka mostu v Blažejovicích. Stavbu na silnici mezi Prachaticemi a Volary musí objíždět osobní auta a kamiony. Přes opravovaný most v Blažejovicích na Prachaticku auta neprojedou. Silničáři museli kvůli jeho uzavírce rozdělit objízdné trasy. Jedna vede směrem na Blanický mlýn. Osobní vozidla ty využívají teda silnici třetí třídy, která má samozřejmě nedostatečné šiškové parametry pro nákladňáky. Pro dopravce a řidiče kamionů znamená uzavření mostu velký problém. Já považuji tento úsek skutečně za kritický, protože je to vlastně spojnice mezi Prachaticemi a Volary. Most je na tranzitní trase k hraničnímu přechodu Strážný. Kamiony proto jezdí přes Vimperk a cesta se jim prodlouží o desítky kilometrů. Kolem mostu neprojedou ani osobní auta, přestože to silničáři chtěli. Tak u Blažejovic je problém s objížďkama, jelikož tam nedošlo k dohodě s majitelem soukromých pozemků. Nebylo teda možné provést provizorní přemostění. Řidiči osobních aut objíždějí most po místních komunikacích. Někteří si ale cestu zkracují. Podle starosty z Bytin jezdí neukáznění řidiči lesem a po polích. Mnozí si objízdné trasy vymýšlí, samozřejmě volí různé cesty, zkratky a tak dále a poškozují naše cesty. Po dvouměsíční uzavírce mostu jsou v žalostném stavu. Zákazové značky řidiče nezastavili, z Bytiny proto postavili zábrany. V jistých případech, kde to bylo možné, jsme umístili závody, kde mají k dispozici užívat tyto cesty pouze místní. Od obce dostali lidé klíče na kauci. Část řidičů ignoruje i značky před Blažejovickým mostem. Auta otáčí na stavbě těsně před mostem. Podle dělníků jsou to desítky řidičů denně. Uzavírka úseku potrvá ještě několik týdnů. Blažejovický most by měl být dokončen do 28. září. Na Prachaticku se opravuje 8 mostů najednou. Třeba v Netolicích řidiči kamionů nedodržují objízdnou trasu a suverénně jezdí přes most. Policisté neukázněné šoféry pokutují, ale všude být nemůžou. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. V Táboře dokončili protipovodňovou zeď kolem pravého břehu řeky Lužnice. Je dlouhá přes kilometr a obyvatele Lužnické ulice by měla ochránit i před stoletou vodou. Tomu ale někteří lidé nevěří. Protipovodňová kamenná zeď v Táboře, která se při velké vodě uzavře, je po více jak roce hotová. Dělníci na ní spotřebovali tuny kamení a přes 6 000 kubíků betonu. Lemuje pravý břeh řeky Lužnice. Kamenná zeď je dlouhá přes kilometr a obyvatele Lužnické ulice ochrání i před stoletou vodou. Při povodních v roce 2002 měli lidé v domech vodu do výše 2 metrů. Před 2 lety jim Lužnice opět byty vyplavila. Museli jsme se vystěhovat, protože jsme nemohli. Elektrika nebyla, voda nebyla, nic nebylo, tak jsme museli ven. Někteří kvůli tomu začali dokonce své domy v Lužnické ulici prodávat. Obyvatelé, kteří tady dosud žijí, ale zdi, která by měla udržet Lužnici v korytě i při stoleté vodě, moc nevěří. No to bych chtěla vidět, jak to bude chránit stoletou vodu. Vyčistit řeku, bylo by to asi lepší pro obě strany. Rozhodně ta ochrana stoletou vodu je spočítána. My víme, podle různých modelů i nestacionárních je namodelován ten průchod stoleté vody. Ano, ve chvíli, kdy bude 120-letá voda nebo 150-letá voda, tak prostě ta zeď je nízká. Projekt, do kterého spadá i rekonstrukce samotné ulice, vyšel na 63 milionů korun. 90% se zaplatilo z evropských dotací. Město plánuje protipovodňové opatření i na levém břehu Lužnice. Zaplatit ho chce opět z evropských peněz. Lucie Kándlová, Jihočeská televize. Rekordní částku vynesl druhý ročník kabelkového veletrhu, který se ve středu konal v Českých Budějovicích. Na charitativní akci deníku, jejímž mediálním partnerem je Jihočeská televize, přišly stovky lidí a podařilo se vybrat 240 930 korun. To je téměř o 60 000 víc než loni. Peníze opět pomůžou splnit sen talentovaným dětem. Od září mohou školní autobusy i městská hromadná doprava projíždět přes most v dobré vodě na Českobudějovicku. Ten byl od 8. června uzavřen pro veškerou dopravu. Průjezd vítají hlavně rodiče školáků, kteří tak nemají starosti s odvozem. Oprava mostu skončí 14. října, do té doby musí ostatní řidiči jezdit objížďkou.
U pražské třídy v Českých Budějovicích začalo bourání staré budovy, která bránila vybudování obchodního centra IGI 2. Bagry se zakously do objektu bývalého Telekomu. Stavební stroje musí udělat místo pro stavbu nákupního centra. Bagry by měly do konce října srovnat budovu se zemí. Stavba IGI 2 začne příští rok. Druhý ročník kupecké osady Krumbenové proběhne tento víkend v rámci Dnů evropského dědictví v Českém Krumlově. Návštěvníci se mohou těšit na rekonstrukci kupecké osady napříč staletími a doprovodný program. Tržiště vyroste v Českokrumlovské pivovarské zahradě a v sobotu bude otevřené od 10 do půl sedmé a v neděli od 10 do 14 hodin. Kvůli lidské lhostejnosti málem zemřel. Řeč je o zhruba tříletém kocourovi, kterého našli lidé vyhledovělého v Mutinicích u Strakonic. K veterináři se dostal doslova za 5 minut 12. Prodělal dvě těžké operace, ale vyhráno ještě nemá. Mohl to být nádherný statní kocour, jen kdyby se o něho někdo postaral. Místo toho ho bezcitnost jeho původních majitelů málem zabila. Opuštěného a k smrti vyhublého ho našli lidé v Mutěnicích. Že si myslím, že ho spíš někdo naložil a vyhodil ho jako nehodícího se. Sotva chodil na zadní nohy, vyhublej na kost. Říkám, to už si člověk musí dát hodně záležet, aby zvíře nechal do takového stavu dojít. Jen kost a kůže, nic víc, vážil pouhé kilo. Já jsem se s tím ještě nesetkala, fakt jsem byla hodně rozhozená z toho. Dita Uhryková ho okamžitě odvezla k veterináři, ten pro ně ale neměl dobrou zprávu. Kocour měl ucpané tlusté střevo a hrozilo jeho protržení. Doktor mu dal šanci, já jsem prosila nejdřív, že by to bylo na uspání, ale i přes to ucpané střevo on měl pořád snahu jíst a mejce, takže jsme říkali, zkuste to. Kostík, jak ho jeho zachránkyně pojmenovala, má za sebou dvě těžké operace, vyhráno ale nemá. Poškozené střevo je stále nefunkční. Snad svůj boj o život nakonec vyhraje. Petra Pitra, Jihočeská televize. Řidiči v Českých Budějovicích neprojedou částí Žižkovy ulice. V křižovatce poblíž Žižkova pomníku pracuje stavební firma na nových chodnících, povrchu vozovky a veřejném osvětlení. Rekonstruovaným úsekem projedou jen vozy MHD a linkové autobusy. V Žižkově ulici přibudou nové autobusové zastávky. Rekonstrukce potrvá do konce října. Ve čtvrtek ráno se na kašnu na Českobudějovickém náměstí vrátila socha Samsona. Během dvou dnů se podařila oprava nefunkční trysky ve lví tlamě a dominanta náměstí Samsonova kašna je zase kompletní. Při usazování sochy pomáhal jeřáb a vysokozdvižná plošina a akce proběhla bez větších problémů. Cyklisté vyrazili na pětidenní etapový závod okolo jižních Čech. Po prologu čekají jezdce stovky kilometrů ve čtyřech etapách. Cyklisté ve čtvrtek absolvovali 140 kilometrů dlouhou trasu z Českých Budějovic, která vedla přes Veselí, Bechyni až do Tábora. Závod okolo jižních Čech skončí v neděli v Jindřichově Hradci. Nohejbalisté českobudějovického Dynama vstupují v sobotu 5. září do prvního podzimního utkání. Doma přivítají tým z Čelákovic. Domácí bojují o udržení v extralize. Zápas začíná ve 14 hodin na hřišti u Mlýnské stoky. V extraligové tabulce jsou momentálně českobudějovičtí nohejbalisté na 6. místě s 12 body. Letošní léto je pro houbaře nešťastné. Ani změna počasí na začátku září nepřinesla zlepšení, a tak houbařům nezbývá, než dál čekat nebo vyrazit do lesa jen na procházku. To se nedá ani mluvit o tom, že je změna počasí, protože to jsou byly srážky těch 10 mm, to bylo málo. Jo? Houby mají prostě takový, že potřebují hlavně, aby bylo vlhko, aby bylo teplo, aby bylo hlavně bez větří. Mykologové už dlouho nepamatují podobně špatnou sezónu. Už dlouho ne, protože v září už právě začínají ty mlhy raní a občas zapršelo, ale jak to bylo v loni byl ideální srpen, jo? Ideální, že pršelo, pořád přeprchalo, pořád normálně bylo vlhko a teplo. No, musel by pršet aspoň 3 dny, 3 noci, aby prostě se to houbí, aby se namočilo, aby prostě se dostalo ta vlhkost k tomu podhoubí, aby se vytvořilo. Potom podhoubí tvoří plodnice teprve. A lubinkama už to bude špatný, ty už asi, tím už odzvonilo. Ale ještě ty hřibovitý liška by mohla nějaká, křemenáče by taky mohly ještě nastartovat.
Houbaři ale nemají ztrácet naději. Odborníci věří, že podzim přeci jen bude houbám přát. Každopádně budou mlhy a ty mlhy, když zaprší a ty mlhy to udrží, takže je to v pohodě. Já počítáme teda, že tak v půli září by to mohlo začít. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Vysílání Jihočeské televize nekončí. V pořadu Příběhy úspěšných uvidíte vltavotýnskou galeristku Marii Hanušovou. V okénku z jihočeských měst a obcí se podíváme na Jindřichohradecko. Studená slavila 650 let od svého založení. Ze zpráv Jihočeské televize to vše. Přeji vám hezký zbytek dne. Každou chvíli se kolem vás něco děje. Jsme tu pro vás. Jihočeská televize. Každý den 30 minut událostí a příběhů z jižních Čech. Jsme televize vašeho kraje. Jaké počasí nás čeká, to se dozvíte v následujících chvílích. Přeji vám hezký den. Většinou polojasno, přechodně až oblačno, to je předpověď na páteční den. Ze západu povane mírný vítr o rychlosti 2 až 5 metrů za sekundu. I v pátek budeme muset obléct něco teplejšího. Nejvyšší denní teploty se zastaví na 21 stupních Celsia, a to na Českobudějovicku. Jen 19 naměříme na Prachaticku a Českokrumlovsku. Biopředpověď hlásí jedničku mírnou zátěž. Počasí nám v příštích dnech nabídne spíše oblohu pod mrakem a místy také s deštěm. Rtuť teploměru vyšplhá maximálně k 21 stupňům. Zprávy o počasí Jihočeské televize končí, těším se brzy na viděnou. Jazyky s Aslanem, Brnkačka. Mit Aslan ist Deutsch ein Kinderspiel. Na pohádkovém koberci. Přímo do pohádky koberců. Specializovaný obchodní dům Koberce Strnad Lišov nabízí mimořádnou nabídku koberců. K dispozici parkoviště, doprava a kladení krytin. Pro každého dobrá rada. Koberce vždy od Strnada. Vítám vás v autocentrum Dan a Syn. Vidíte ty krásné auta? Přijďte si vybrat, kluci vám poradí. Rozbité opravíme a platit můžete postupně. www.danasyn.cz Nezáleží na tom, kolikrát se vám něco nepovede. Nezáleží na tom, kolikrát jste na konci sil. Důležité je jít si za svým snem. Důležité je inspirovat se od lidí, kteří svých snů dosáhli. Lidí, kteří žijí vedle vás. Není v Čechách výtvarného umělce, který by je neznal a hluboce si je nevážil. Pro lásku k umění věnovala celý svůj život těm druhým, slavným a námi obdivovaným. Sama zůstávala vždy v pozadí. I to stačilo, aby to občas někomu vadilo. Jednou jsem byla dole, podruhé nahoře, říká galeristka paní Marie Hanušová. Dnes si vás budu hýčkat já. Namaluji si vás jako obrázek a vy mi mezi tím vyprávějte, jak jste začínala v roce 1967 v Mánesu v Praze. V tom roce 1967, kdy jsem přijala pracovní místo ve Svazu českých výtvarných umělců, aniž bych tušila, co vlastně ta práce obnáší. Posléze, protože jsem byla ve styku s našima národníma zaslouženýma umělcema i začínajícíma umělcema,
Takže prostě to byl osudový okamžik, kdy mě to skutečně pohltilo tak, že moje práce se stala spíš koníčkem, než že bych to brala jako práci. V Praze jste byla 25 let, přišli jste o práci s manželem a přestěhovali jste se sem do Týna nad Vltavou. A co jste teda dělali tady? Jsme koupili vlastně chalupu, a takže jsme se sem přestěhovali a tady vedle nás se budoval vlastně takový prostor k pronajmutí. No a mýho Miloše právě napadlo, že bychom se to mohli pronajmout, což já jsem tenkrát absolutně nechtěla, protože jsem říkala ano, kavárnu, vinárnu, ale z druhé strany, ale ne, teda nikdy to. A on říkal, no ale co budeme dělat, že jo? A já říkala, hele, když tam můžeš dělat výstavy. Jo, to víceméně byl nápad mýho muže, jako jo. Takže tím vznikla vlastně ta tradice i těch vltavotýnských výtvarných dvorů. Ano. Máte nějaký tým lidí, který vám nemám, s tím pomáhají? Nemám, dělám to sama. To znamená, je koncepci, realizaci. Jediný, co mě kdo pomůže, zvednout sochu, dát na sokl, anebo pomoct pověsit některé rámy. Vy jste říkala, že vlastně máte spoustu přátel, který musíte i odmítat, že jo? Že se sem vlastně nevejdou, no. A srdce vás u toho bolí. Mrzí mě to, že když musím takhle odmítat ty lidi a marně vysvětluju, já vždycky si dělám legraci a říkám, já bych potřebovala takový zdárnu Pražského hradu, jo. Vy ještě pořádáte výstavy i Hluboké nad Vltavou. Nějaké své kamarádky, jste říkala, tam má soukromou tam galerii. A to děláte od jara do podzimu každý měsíc? No, jenom to je prostě sezónní taková výstava tam. A prakticky už 15 let. No a kromě toho jsem dělala ještě velkou výstavu v roce 2000 na výstavišti v Litoměřicích. To bylo přes 200 lidí tam vystavovalo. Takže to se tenkrát na mě organizátoři obrátili, jestli bych to nezorganizovala, takže to se mi povedlo taky. Máte nějaké přání, které není spojené s vaší prací, který byste si ráda splnila? Tak moje takové tajné přání je, protože mám ráda strašně moc Formuli 1, zúčastnit se jednoho závodu. Hrozně vděčná za to, i za výtvarníky, že jsem tu práci mohla tady dělat. A chtěla bych touto cestou poděkovat vedení města, chtěla bych všem sponzorům, kteří se podíleli na akcích, které vlastně jsem mohla já tady připravit. My děkujeme vám za vaši práci. Já děkuju vám za pozvání. Děkuju moc. V roce 2008 obdržela za svoji práci cenu města Týn nad Vltavou. O 5 let později byla oceněna hejtmanem Jiřím Zimolou jako jedna z mimořádných osobností Jihočeského kraje. Určitě si zaslouží náš obdiv a úctu paní Marie Hanušová. Jsme televize vašeho kraje. Jsme Jihočeská televize. Aktuální zprávy, rozhovory a příběhy lidí z vašeho regionu. Jsme tu pro vás každý den a vidět nás můžete v celém Jihočeském kraji. Naše vysílání opakujeme v půlhodinových smyčkách a každý den pro vás máme od 18 hodin nové vysílání. Dejte nám půl hodiny denně a dozvíte se všechno důležité ze života kolem vás. Zapnout se nás můžete kdykoliv a ve 30 minutách se dozvíte vše zajímavé z Jihočeského kraje. Více na www.jihočeskatelevize.cz. Centrum Pouzar hledá nové hokejisty ročník 2009 až 2011. Nábor hokejových lvíčat proběhne tuto sobotu od 10 do 14 hodin. Pro malé sportovce budou připraveny hry a především cvičení v hokejové a sportovní hale. Přijďte si zasportovat a zjistit informace o mládežnickém klubu. Více informací o náboru najdete na stránkách www.hc-cbl.cz. Thank you.
Co bych popřál divákům Jihočeské televize? Aby ta Jihočeská televize byla kvalitní, aby tam pracovali báječní lidé, kteří vám řeknou něco o vašem kraji, co se nedozvíte z té celostátní, a abyste ji měli rádi, abyste se na ní rádi koukali. Protože občas ta naše velká, ta celostátní, moc dobrá není, moc skvělá není. Když bude ta vaše bezvadná, tak si ji rádi pustíte a oni se budou snažit ji dělat ještě líp. Velkolepé oslavy se v sobotu konaly ve Studené na Jindřichohradecku. Obec si totiž letos připomíná 650 let od první písemné zmínky. Významnou událost si nenechali ujít stovky lidí, místních i přespolních. Nadšení byly hlavně z historického průvodu, který prošel středem obce. V procesí nechyběli hasiči, sportovci, parta nadšenců s nablízkanými veterány a samozřejmě osobnosti, které se navždy zapsaly do dějin Studené. Historický průvod přivedl všechny až na Respirium školy, kde měli organizátoři připravené další překvapení. Scénky z dávné i nedávné historie Studené. Lidé tak mohli být svědky události, kdy Jan mladší z Hradce prodal Studenou Dětřichovi z Obratan. Dám 177 kop grošů a navíc přihodím 51 grošů, ale to je moje poslední slovo. Jsi moudrý, pane Dětřichu, je vidět, že svůj kraj dobře znáš. Buď tedy po tvém. Promluvila i spisovatelka Vlasta Javořická. Svoji rodnou Studenou miluji celým svým srdcem. Ten malý kostelík s nízkou věží, podlouhlé náměstí s kamenným svatým Janem, schovaným v zelení kaštanů. Studenou neproslavila jen tato autorka románu a povídek z venkova, ale také František Satrapa, zakladatel velkouzenářství. Satrapovi uzeniny to byl za starých časů pojem. Nejlepší salámy, šunky, buřtiky, to všechno budeme dělat ve Studené. Ten průvod byl složen z lidí ze Studené a z okolí, z těch obcí, které pod Studenou patří. Patří jim za tomu i obrovský dík, protože si myslím, že to bylo moc hezký. Ještě ocenit občany Studené a mohla začít volná zábava. Zatímco dospělí hasili v parném dni žízeň dobře vychlazeným pivem a zajídali to uzeninou, děti řádili v nafukovacím hradu a mlsali zmrzlinu. Lidi hodně, počasí pěkný, tak dobrý, no. Se mi tady líbí ve Studené, jsem tu rád a myslím, že to tady bude pěkný a myslím, že dneska ještě tady hodně zábavy bude, no. Je to velice dobře organizačně zvládnuté a jako atmosféra je tady vynikající. Jo, takže je to všechno v pohodě, no. V prostorách školy byla připravena výstava starých fotografií Studené, kterou si nikdo nenechal ujít. Byl o ní velikánský zájem, protože každý se chtěl podívat, jak to bylo v té minulosti ve Studené, kde byl jejich barák, kde byla jejich chalupa. A někteří tam našli i svoje rodiče, prarodiče. Já například jsem tam našel na fotografii, kde byly vyfoceny zaměstnanci Jana Satrapy, tak tam byl můj děda, takže jsem měl z toho taky radost. Dobrý den, promiňte, že vás ruším, ale mám důležitý vzkaz pro svého bratra. Jirko, ty víš, jak to máme v rodině s rakovinou tlustého střeva. V Čechách na ní ročně umírají 4000 lidí. Jsou to hlavně ti, kdo přijdou pozdě na preventivní vyšetření. Brácho, slib mi, že ty si tam dojdeš včas. A co vy a vaše rodina? Přijďte na preventivní vyšetření rakoviny tlustého střeva. Věnujte pozornost zaslané pozvánce. Tento pořad a klidný spánek vám přináší čistírna peří Mareš. www.peří-mareš.cz
I za mě hezký den při sledování Jihočeské televize. Už v pátek 4. září vypukne na náplavce u Dlouhého mostu v Českých Budějovicích festival Na vodě Vltava žije, letos s podtitulem Dream In. Audiovizuální show plná speciálních efektů, projekce do vodní stěny, holografických projekcí, vzdušné akrobacie, ale i živých vystoupení. Show, která startuje v 21 hodin, budou předcházet koncerty Rodáci rodákům. Vystoupí Marta Kubišová a další. Památky znovu zrozené. Tak zní letošní celorepublikové téma Dnů evropského dědictví, jejichž národní zahájení se uskuteční od 4. do 6. září v Českém Krumlově. V rámci programu otevřou své brány vybrané památky a expozice. Těšit se můžete na řemeslný trh a v sobotu pak od 20 hodin zahrají v klášterní zahradě bratři Ebenové. O víkendu budete moci v Českém Krumlově také navštívit už druhý ročník veletrhu pravěké a středověké kultury s názvem Krumbenové. I tentokrát se návštěvníci mohou těšit na experimentální rekonstrukci kupecké osady napříč staletími, pravěká a středověká řemesla i obchodníky s nevídaným tovarem. Součástí programu budou přednášky a dílny, pravěká módní přehlídka, ukázky hudby i tance, stezka pravěkého kupce pro děti i dospělé a další aktivity. A pokud radši vyrazíte za sportem, můžete se v sobotu vydat na den otevřených dveří, který pořádá golfový klub Hluboká. Během odpoledne proběhne 6 lekcí po 45 minutách v každou celou hodinu pod vedením trenéra. Po každé lekci proběhne mini turnaj účastníků. Pro pokročilejší je připravená ukázka správné hry se zkušeným golfovým trenérem. Tak neváhejte a přijďte si užít odpoledne plné zábavy a golfových zážitků s celou rodinou. Účast je potřeba potvrdit. V sobotu vypukne velká párty v Holkově u Velešína. Už tradičně na konci prázdnin tu proběhne loučení s létem. O zábavu se postarají opět moderátoři Evropy 2. Nebude chybět Patrik Hezucký, Pavel Cejnar nebo Zorka Hejdová. Těšte se na pořádnou hudební show, koncert kapely Verona, Ohňostroj a Laser Show. Ve čtvrtek 17. září vás zveme na zahajovací koncert 35. koncertní sezóny v podání violončelisty Jiřího Bárty a Jihočeské komorní filharmonie. Na programu je tvorba Dmitrije Šostakoviče a dirigovat bude Jan Talich. Tento pořad a klidný spánek vám přináší čistírna peří Mareš. www.peří-mareš.cz Každou chvíli se kolem vás něco děje. Jsme tu pro vás. Jihočeská televize. Každý den 30 minut událostí a příběhů z jižních Čech. Jsme televize vašeho kraje. Co je, kluci, jdeme na to? Tak už jo. Yeah! Už to začíná. Velké finále E.ON Junior Cupu i s Janem Kolarem je tady. 4. až 6. září na energeticky úsporném E.ON stadionu v Roudném. ČR Beton Bohemia, váš dodavatel betonu. Svým zákazníkům nabízí komplexní služby v oblasti výroby, dopravy a čerpání betonu. Výroby a ukládky betonářské výstuže, realizace strojně hlazených průmyslových podlah. Realizace betonových konstrukcí na klíč. ČR Beton Bohemia, dodavatel betonu i pro vaši stavbu. Výroba a renovace pomníků, koupelny, kuchyně, schodiště a ostatní kamenické práce, kvalitní služby a osobní přístup, to je Kamenictví Memory. Navštivte nás a přesvědčíte se sami. Kamenictví Memory. I kámen má svoji duši. Obelisk Praha SRO vám dodá kanalizace, drenáže, vodovody, ploty, dlažby, betonové výrobky, koupelny, topení. Více na www.obelisk-ocentrum.cz.